Ahoj, pice mlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Playe za Norsku. Chystá se útok na Norden, vybereme Froga, který bude dělat podporu Wulfrikovi. Já bychom mohli asi formálně vyhlásit válku, že? Bychom mohli taky jednou. Na to vždycky kašleme, ale tak... Jednou... Doručuji mi zprávu a no, v podstatě doslova jako vypadí z mé přítomnosti, nebo klíce z mé přítomnosti. No, tak jo, tak ti vyhlásíme válku, ty drzou nedrzá. Počkej, jo, dobře, už jsem se lekl, že jako odmítli mé vyhlášení války. To by bylo docela vtipné. Ne, my s vámi nechceme válčit. Tak, a on tam sice ne, zase ta šipka není, ale já myslím, že je součástí armády, ano je. Je to vždycky mate, jak hraju většinou Warhammer 2 teďka a tam je to pod tím. A tady ve Warhammeru 1 je to tady, tak si lekl, ty bláho, tady není posouvátko. Mé armády se nespojily. Zranění ohněm. Trvalé. Ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu. No my nemáme nic, co by zranění... komu to dáme? Počkej. No to... Počkej, můžu to dát jemu. O ty vole. To je jako, že... Oni jsou náchylnější asi ke zranění ohněm, ty nepřátelské jednotky, ne? Nebo... Jak to je? Pasiv pravda... Blablabla. Okamžitě ovlivní cíl trvalé kolem sebe. Ovlivňuje vlastní a spojenecké jednotky v dosahu. Takže vlastní a spojenecké jednotky dělají větší zranění ohněm. A jedno. Způsobuje strach. Zbudí hrůzu. No to on dělá už automaticky, já tomu nebudu přidávat, jo? Co kdybychom to dali? Třeba našim tady koženým vlkům, ty tak jako budí strach, já bych se jich bál teda. Oni možná budí strach asi taky automaticky, ale... Ty vole, to je tak automatický, tahle bitva, až se mi to nechce bojovat. A taky ji nebudeme bojovat. Ano. Protože nás čekají větší sousta ještě, větší sousta nás čekají 5207, to je krásné. A my to vydrancujeme. Vybudování základny. Tam se dají stavět ty... já jsem to ještě nepostavil. Já budu se vzít nějakou armádu a postavit na to... On mi to říkal na začátku, já ho neposlouchal. Tam se dají stavět ty základy na tom pobřeží, že jo? V ránu. A ono to myslím, že slouží jako přístaviště. Já vezmu síla zbraní, dobře, já vezmu něčí armádu, koho tady máme, Surtu Eka, nebo kde jsem to měl, tady. Surta Ek, no jo, če, to by nechci zase, hele, to bude stačit, bude drahý zase, ach jo. Věď, kamaráde. Tak. My budeme muset do... Já můžu ještě hodit nájezdnický postavení, jo. OK. Tak to pak jo, teda. Vyléčíme. Já jsem se vlastně mohl víceméně podívat na ty nové jednotky, co? Ale jak říkám, máme, čeká nás větší bitva. Mám ještě něco novýho u tebe? No, tady jsem to úplně... Čeká nás větší bitva. Co mi tady ty monstra? Taky potřebujeme, taky by to chtělo dodělat, co? Těch monster je tady fakt hodně. A to kašlu docela teďka, že jo? Nebo celou dobu spíš. Ono to je asi docela důležitý pro tu Norsku, co? Asi jo. Hele, kupovat, stavět nic nebudeme, protože jsme toho stavěli dost v minulých dílech. A myslím si, že teďka budeme rádi, když vyžijeme s tím, co máme.
protože jsme lehce v mínusu a já se pokusím založit nějaká ta přístaviště tady. Třeba tady v Dietrzhafenu bychom mohli. Že jo, ale čeče. A víš, že jo. Tak. Frog se nám tak nějak doplnil. A kam dorazíme? Můžeme pak jít dál? Pojeme tudy, má. Battle time is feeding time. To víš, že jo, Trogu. My musíme jít pomaličku, protože já se potřebuju... Jak to, že nemůžu? Já potřebuju 50% pohybu na ten tábor. To si děláš srandu. To je hnus velebnosti tohle. Tak v tom případě jdeme dál. V tom případě mu dáme tohle postavení. To by taky. Co se tady nachází? Hrad von Rauken. To je Ostland. A tady mají ty dvě sídla, výborně. Takže na ně v příští... Posuneme se ještě... V příštích epizodách, nebo v příští epizodě. Oho! No my budeme bohatý, ale prosím pěkně. My budeme hodně bohatý. Super, dobrý, jdeme dál, tohle rychle odklikáme. My jsme se zbytečně nezdržovali. Má cenu. No jo, vidíte to, teď koukám, že tady proběhla Tilea. A... Takže Tilea je skutečně i ve Warhammeru 1. Budeme útočit i přesto. My jsme se o tom bavili s někým, s kým, s Mediárem Kapským, jsme se o tom bavili v komentářích, že jsem, u koho jsem byl, zatrpaj s líkým, že jsem se divil, že tam je ta Tilea, že nebyla v jedničce Warhammeru a teď koukám, že tady proběhla, takže tady skutečně je, měl pravdu kluk hlušatá. Norden, Wolfenburg je hezky teda bráněn, tam už bude jiná bitka. Tam přesunul svou armádu, ale Hrad von Rauken, jo, takhle, to je zase jiná provincie už. Tady má taky zajímavou armádu. Wulfrika dáme, počkej, tam má hradby? Nevím, že se mi to zdá. Ne, nemá. Dobře. Tam zautočíme s Frogem. Má tam hradby. Tohle nesnáším na tom Warhammeru 1. Tam to není vůbec značený. A je voprus tohle. Ale uděláme to takhle. Já si myslím, že bych měl příliš velké ztráty. Wulfrikovi mezi tím doplníme jednotky. On na nás zautočit stejně co, stejně nemůže. Což je paráda. Takže takhle. Můžeme se usadit. A já chci vidět, co to dělá. Dělá to... Jo, musím, že přepnout. Já jsem byl tady na posádce a tady říkám, aha, tak já to můžu obsadit, ale nemůžu tam nic stavět, to je šikovný, hele. A jo, vidíte to, tyhle. Já když zaberu to větší sídlo, tak tam můžu stavět za jiný zase věci. Co to je? Veřejný pořádek nakazá chaosu za ještě, posádku. To jsou ale zajímavé věci. Nic stavět nebudeme, jdeme dál, rychle musí to kmitat. A Norska už teda frčí hodně dlouho. Já si myslím, že by bylo fajn nějak dokončit a uzavřít tady. Vřeštící stáda se blíží a myslím, že s vřeštícími stády problém asi nemáme, že jsme na tom docela dobře.
Pohůnek chaosu zkušenosti získané jednotkou za kolo 150 plus, to je hezký. Služ nebo zemři, to jsem si měl vzít při verbování, růst v provinci, to ani nechci. Co tady máme, prošení válečných psů, marodérskou kavalérii, já mám tak od každého něco, že prostě to je... Zranění střelbou plus 5% pro všechny marodérské lovce, ty tady nemáme, berserkry. Šampiony, hele, já nemám tady nějaký šampiony náhodou, no to víš, že tady já mám šampiony berserkry. Takže, ale podpoříme teďka šampiony. Jsou taky šampioni, jedno kolo ještě vydržíme. Ty kamaráde, ty se tady doplňuješ, to je super, my to tady teda postavíme, co tady můžeme stavit, teda přístavy. Aspoň něco, hele. Aspoň něco, pak tady můžeme stavit tohle, okej. Okay. To tady s tím postupně zabereme. Tak, dáme to. Dáme další kolo. U nás nikdo asi otravovat nebude. Takže to je taky easy. Jsem se nepodíval na to, jestli on tam verbuje nové jednotky. Počkej, jak to se podíváme. Jo, verbuje, to znamená, že my tady rychle zautočíme. Rychle teda automaticky. Protože já nechci ztrácet čas. Ale prosím pěkně, my to vykrademe. Jako jo, 9000 je fajn, hele. 9000 je opravdu fajn. Zkáza temnota. A se mohl přepínat nahoře. Růst dále zvyšuje o 30% nasazení. Jo, jo, jo. Ne, to hledáme. A kdo má ještě bodík? Ty máš ještě bodík. Melek chlípník. Chlípníků. Pokřivená architektura. Náklady na stavbu budu. A to je zase v nasazení. Takhle, na jednu stranu je dobrý, že ve Warhammeru 2 zrušili to nasazení, protože kolikrát to nasazení bylo absolutně k ničemu. Nebo jako bylo to takový hodně specifický a situační, že se to dalo hodně špatně využít. Takže ty vlastnosti typu jako tohle, náklady na stavbu budov jsou modifikovány o minus 10%, je fajn, že může mít jakoby v úvozovkách pasivní vlastnost, ale bylo by dobrý, kdyby ty agenti nebo ty hrdinové měli tak nějaký právě možnosti jako na toho nasazení furt, jo? Kdyby tam furt něco bylo. Mně se tam líbilo třeba to ten veřejný pořádek, kdyby snižovali, jo? Když ho nasadíte. To je taková ta agentská vlastnost, že jako vy ho nasadíte, on působí v té provincii a něco tam dělá a prostě chodí a rozdává letáky nebo já nevím, spustil nějakou reklamní kampaň, jo. A nevěřte říši, přidejte se k Norsce a takovéhle věci. Takže v tomhle si myslím, že... jo, já ho mám tady. No. Ale já ho přepnu zase a posuneme je semhlec. A oba je dáme do tábora nájezdníků. Budeme mít krásný příjem teďka a hlavně se jim doplní nějaký ty, co tady děláš ty agente Marienburgu, doplní se jim nějaký jednotky. My jdeme ten Salzenmund, na ten jsem zvědavej. Sídlo dobyto, nedělat nic. A když to tady píše, jo, já jsem tam. No počkej, takže já když tam postavím ten monolit pro tu bránu, tak to nemůžu jakoby zabrat a udělat z toho přístaviště? Chápu to dobře. Zkusíme to tady ještě, pak budeme vidět. Pak budeme vědět na 100%. Postavíme tyhle baráky. Co je tohle z toho? Obr. Chci obra. Díky. Já už nevím, co jsem tady chtěl stavět ani. To je hrozný, to jak to člověk hraje. Po takové době zase. Každopádně tady postavíme růst. To už nepotřebuju, hele, čeče.
růst tady stavět. No tady nepotřebuji stavět už věcí víc, takže... Košní vlci ve zbroji. Podpoříme spíš ty ekonomické záležitosti. Tak. Hele, necháme si radši penízky, nějakou rezervu. Já vím, že tady... Ty krásu, tady nás čeká. Jak to, že on má tolik sídel? Já myslím, že má jenom pár sídel. On má 5, aha. Tak proč jsem si myslel, že má jenom už poslední sídlo, ten Wolfenburg? O, nevím. Jdeme dál. Jdeme ale dál. Vřeštící stáda někde vřeští. A Marienburg zabírá sídla, která jsme zničili. Ten mě začíná trošku krkat. Tak teď se ukáže, zdali je to tak, jak to je, a není to tak, jak to je. A nebo jsme to jako zbourali a neplatí to? Platí to furt ty bodíky. Ale proč to nemůžeme udělat tady? Možná jenom proto, že to není na tom pobřeží. Já mám taky pocit, že tam bylo, že my můžeme zabírat ty sídla na tom pobřeží, že jo? Něco v tom smyslu. Budeme útočit Throgem jako prvním, či Wulfrikem. Throg má silnější armádu, se ukazuje. Asi zautočíme. Tohle z toho už bude bitva, kterou si vybojujeme, ale bude trvat chvíli, než postavíme obléhací zařízení. Wulfrik bude podporovat Throga. To už je trošku vyrovnanější bitva. Ty kráso, to bude trvat docela dlouho. To je můžeme rovnou vyhladovět. To už je možná bude moc rovnou vyhladovět. My nikam úplně jako zase upřímně nespěcháme. Penízky jsem si nechal. Což je super. Ty se budou hodit. Jestli budeme 11 kol. Je hladovět. Trvá docela dlouho. Jako není to úplně teda norskanský styl boje. Že bychom dorazili se Surtou Ekem. V tom případě ale nemohu postavit... Jak se tomu nadává? Přístav. Tady jsou bestie, co tady dělají bestie? Ty jsou docela zmasakrovaný, kdo je zmasakroval? No my budeme odklikávat evidentně, protože... Agenta, mohli bychom vyrazit s... Jedním agentem z Wulfrikovy armády a zabít tohodle. Mírová smlouva. Jen bys musel nabídnout hodně peněz. Oboj. Marienburg. Emil, pán parazitů. Emile, ty debile, nepleť se mi sem, ty vole blba. Já, tady verbuje ty agenty. To je level 1, level 5, level 5. Hele, myslíte hoši... Byli byste schopni je zabít? Asi ne, protože vy nemáte žádný... Ne, já jsem z vás dělal kouzelník, jenom to jsem teda... To jsem tomu teda dal. Já budu muset takhle pokročit. Jsem lec. Zautočíme si s Surtou Ekem, to je jasný, podpoříme útok všemi možnými prostředky a jednotkami, tohle bude, co mi dělá, co mi děláš ty parchante? A to asi vyzkouším s těma našimi agentama, ale já zase o ně nechci přijít, jo, já je dost velká šance, že o ně přijdu. Kritický neúspěch, bonce. Pokusil o sabotáž armády, které velí Wulfrik a zemřel, zahynul u toho. Výborně, Wulfriku. Oba se účastní. Jaké jsou šance nyní? Šance nyní vzrostly dramaticky.
v náš prospěch, ale počkáme si ještě teda, hele, budeme to bojovat, já se obávám, abych, že to asi jako možná nestínu úplně v tomhle kole, no, respektive já nemám co dělat, že já to budu odklikávat, ale to bude zase dlouhá bitva, já nechci to kolo, teda ten díl, že to nestíneme v tomhle díle, já to nechci ten díl jako natahovat, se nějaké 40 minut, to je... A další kritický neúspěch, výborně, tak to jsme si poradili s agenty. Jsme si poradili s agenty, tak se mi to líbí. Mám to chutí to odklikat na ztráty přirozený, ale teď si tak říkám, proč nenaverbujem tohohle pavouka. Ten by jaký nebyl špatný, ještě dvě kola. Ještě dvě kola. Ale jsme v plusu, sakra, kde jsme to vzali? Mě něco udělal? Neudělal mi nic. Jako? Jedno, dvě. Jedna, dvě. Honza, říše? Oni udělali konfederaci z říší. To si dělej srandu. No tak, to je vývoj situace, který jsem skutečně neočekával a nezaznamenal a zrušilo mi to mé obléhání. Ano, Frogu, sežer své nepřátelé. Říše. Říše římská, hele bestie, můžeme nějak se dohodnout? Můžeme. My máme dohodu na natočení, vy můžeme se nějak dohodnout? Nemůžeme, dobře. Vy můžeme se nějak zlepšit? Nemůžeme. Dobře, lepkobeři, hele, hoši, jako máme dohodu na natočení, to asi brzo skončí. Ajajaj. Tak vyhlásit válku říši, či nevyhlásit válku říši? Jaký mají vztah s Marienburgem? Oni mají vojenské spojenectví. Fuck, to mají asi dobrý vztah s Marienburgem. Tady to vidět. Jsou zelený. Ajajajajaj. No. To je blbé trošku. Vyhlásíme jí válku. Co se dá dělat? Horší ovšem je. Víte, co je horší? Horší ovšem je ta armáda Marienburgu. A my vzhledem k tomu, že my máme takovouhle převahu, jakou máme rychlost, komu dáme rychlost? Já bych, víte, komu bych dal rychlost? Obrovi. Ať je rychlej chlapec. Zbroj, obrana zblízka, vlastnost imunní vůči psychologii. No, kdo by se tak mohl dobře bránit zblízka, než naši šampioni? Když už jsme na tom tak dobře, takhle v tomhle poměru, nebudeme čekat. Ona se tady někde pohybuje, armáda Marienburgu. Já si myslím, že to dáme automaticky. Bolí to! Já to vím, že to bolí. Ano, přišli jsme o docela dost regimentů, sakra. Nečekaně hodně regimentů, ale je tam velká posádka. Budeme si muset vylízat rány. A vykrademe to. Wow, 33 tisíc. To se mi skutečně líbí tohle. Peníze, odklikáme miliardu zpráv. Budeme muset pospojovat jednotky, které máme. Kolik je to? 90. Vás spojíme. A to je všechno, tady tohle nespojím už. To spojovat nebudeme. Tady jsme přišli o berserkry. Muset naverbovat
nějaký jednotky. To nám nevyjde tohle, tohle by nám mohlo vyjít. I když teoreticky já jsem mohl dát postavení táborový. Na tohle kolo, sakryš, že jo. Můžeme dát takhle, blboune. Blboune, blbá. My to můžeme dát přeci takhle. Vydělat peníze dokonce ještě. Je lepší nápad tohle. Proč mi to nenapadlo dřív? Král trolů, náklady na udržování jedno... Oh. To beru, ale. To docela jako není špatný. Aspekt děsů. Dáme takhle. To je všechno. Dobře, máme 42 tisíc, to znamená, my si můžeme dovolit přístav. My si můžeme dovolit tohle. My si můžeme dovolit tohle. Tady nevím, co jsem chtěl stavět, tady taky nevím, co jsem chtěl stavět. A my si můžeme dovolit tohle. Zátoka čepelí. Budeme chtít růst, náklady na udržování pro všechny jednotky, všechno vojska, určitě chceme. Jo, počkej, tam je vlastně to udržování, OK, to chci přece. Karská věž, příjmy, tyhle, to se to utrácí, když máte peníze, že? Takže to chci v tom případě, takže jdeme dál. Co jsem to tady chtěl stavět, ví to někdo, já to nevím totiž. Možná ty mamuty, respektive tu temnou pec. Asi temnou pec, že? Ale my postavíme zřejmě tohle. Takhle, potřebuju to? Nepotřebuju to. Trolí fjord, potřebuju to? Nepotřebuju to. Co tady potřebuju? Hrnčířská pec a temnou pec. To je stejný, že jo? Jop. Potřebuju tady obětiny válku, obětiny masakru na něco. Obětiny války potřebuju na ledovou vajvrnu. Mám někde možnost ledový vajvrny jinde? Nemám. A vzhledem k tomu, že mamuty jsem udělal tady a pěchotu mám taky tady, tak si myslím, že jsem tady chtěl postavit tu vajvrnu. Takže tohle. Obětina masakru. Obětina války, že jo. To potřebuju. Obětinu války. Jo. Penízky nějaký si necháme, protože budeme verbovat. Hele, já můžu verbovat, ale že jo, já můžu verbovat. No jo, já můžu verbovat, ty vole, to je jednotek, to by se z toho picnul, to by vydalo na celý díl zase. Jajajaj, dobře, tak máme peněz dost, tak můžeme verbovat tady. Co já tady naverbuju Throgovi? Hele, má tady nějaký válečníky. A problém je ale, že to globální verbování je pro všechny, co? Asi jenom. Pět kol, ty krásu, pět kol, to není dobrý. To zase jako na druhou stranu upřímně není dobrý. Ale zase pro jednotky až domů. Bohaj lidi, ty bláho. To se úplně nedá tohle. Pět kol je strašně moc. Já to dobiju tohle z to příští kolo. Tam není žádná obrana. Objedeme tady tyhle všechny sídla. S tím jsme taky ve válce. Dobrý, hele, dáme kolo, uvidíme, co se stane. Pravděpodobně se tady zjeví zase ta armáda Marienburgu, se kterým jsme teďka taky ve válce. Jsme teďka ve válce se všema velkýma, se zbylejma dvěma frakcema říše, respektive z říší samotnou a s... pro všechny marodéry, pro všechny troly, norskanské ledové troly. Máme verbovat marodéry, ta pěchota tam utrpěla nějaké ztráty.
Já nevím, jestli nutně potřebuju vyjít z toho obléhacího, nebo z toho tábora tohodle, ale byl to samozřejmě nápad Throga to udělat. Surto, hele, ty bys mohl doplňovat rychleji. Tak. Chlípníkovi silnější proti hrdinům. Tak. Kdo ještě? Tyhle. Hořící hlavu určitě. Tak. Dobře, útok. Jo, to můžeme dát. Bez problému. Automaticky. Kolik z toho bude peněz, to jsem zvědavý. Pár set, OK. Tak, vydrancujeme pro vránu. Získáváme zase schopnosti, spousta věcí, spousta schopností, spousta stoupenců. A my se zase vrátíme do postavení táborového s těmihle našimi hrdiny, abychom doplnili nějaké jednotky. A budeme útočit pomaličku na hrad von Rauken, Zavastrau a Bechafen. Bechafen? Jaké jsou tady posádky? Nic moc. To už je slušnější. A je tady Kislev, s tím ještě nejsme ve válce. Co Middenheim? Middenheim by bylo dobrý asi nějak, jak si mu nedovolit, aby se rozrostl. Všeho Throgu. 5000, 4000, 12000 za Vastra, jedeme sem, to je jasný, helejte se, to je pro dnešek všechno. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.